chtěl jsem asi zkusit hardcore mod, takže teď to bude první epizoda a už půjdeme do toho. Jo, a abyste neříkali něco jako, že prostě nevím, jak to říct, tak já si prostě dám Syria Curryho Hardcore Seed, Ultra Hardcore Seed, jo, ale dám si jenom Hardcore, jo, takže jdeme do toho. Takže čau lidi, ne, tohle nevím proč, ale není to Syria Curry Seed. Tašce, natáčím video, prosím. A nevím proč, a tohle není Minecraft Seed, Syria Curry. Jdi ode mě pryč. Ale jo, zkusíme nějak tady hrát. Tohle bude ta první epizoda a tohle je teda Minecraft, ta jako hardcore. A jestli chcete taky hardcore mod do toho, do crafting and building, tak běžte do mýho jiného videa a tam ukazuju, jak se stáhnout různý mody a tohle a tam normálně napíšete hardcore, jako prostě hardcore mod a pak to máte v behavior packu a crafting table, boom, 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 boom. Tak. A asi si ještě udělám meč. Ježiš. Tak, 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 tak. Dělej. Nestakuj se. Tak. Jdeme najít nějaký ovce, aby jsme si udělali postel. A já jsem chtěl jako Syria Curry Seed, abych to měl trošku lehčí. Že jsem jako viděl, že jeho video první a že jako tam měl docela easy start, protože já tolik jako Minecraft neumím. Bych si ho chtěl ochočit, ale jo, mám ho ochočení, jo, ale nemám sedlo. To je škoda. Doufám, že to je někdy nějaký ovce. Tak to začnu znova až tady, hele, ovce. Když řeknu, že potřebuji zabijím sekerou. Dobrý. Bum, bum, bum. Tak. A asi můžu rovnou na nějaký kejvku. Tam jsem viděl nějaký kejvku, jak jsem byl u toho osla. Tady vidím i trhlinu, no je to vůbec trhlina? Není to jako trhlina, ale ježíš, vám se mi to strašně seká. Tady mám nějaký kol. Možná tamhle bude někde iron. Já jsem si zapomněl vypnout data. Tak to se rychle musím dát znova data pryč. Aby mi tady neskákaly reklamy všude. Jej. Tak. Tady je taky
Jo, tak tady je teprve trhlina, no. Tam pak půjdu asi. A mám se toho spadnout. To jsem jako už teďka si mohl mít po tomhle celém světě. Takže jako... já. Ale já Minecraft vážně tolik neumím. Tak jsem jeho chtěl zkusit prostě. Musím dělat takhle bum. Tak. Už nemám steky, aha. Musím ještě nahoru. Tady můžu do lávy vyhodit moje dřevěné věci. Potom mám ještě kou. Co to je? Co to tady je? Tak to je hustý. Když budu potřebovat vodu, tady mám a tam mám i lávu. Takže když tak bych mohl i udělat potom nether portal. Sekeru stoneovou. Tak. Jdu zpátky pro kol nějaký. Abych potom měl nadačky. Asi půjdu tam někam. Jo, tak to je hodně dobrý začátek. Ani to není toho jakarého seed, ale už tady mám jako irony, to je hodně dobrý. Třeba v tom mým survival worldu, tak jsem takovýhle štěstí vůbec neměl. Tam je další iron, tady je hodně iron docela. Mám nějaký stone blok? Nemusím si tady nakopat. Hlavně na pec potřebuju. Ty můžu už napec, že jo? Je tady ještě jeden iron, toho jsem to. Tak, uhlí. Tamhle se vytěžím teda. Potřebuji nějaký bloky. To je jako vážně dobrý start. Jo. Já Minecraft vážně tolik neznám. Ale přijde mi to, že mám docela dobrý start. Radši si tady dám ten log. No. Hezký. Tady jde vidět, že jsem vážně Minecraft noob. Ježiši. A nespadni. Iron je dole. A už seším zombíka. Tohle nebudu teda jíst. To ještě, že to mi dá hunger to. Já nevím, jak se tomu říká. To musím taky vypát, že jo. Už je docela stmívá. Tak, ať mám nějaký jídlo.
Teď se asi nastavím. Si nastavím už na postel. Tak. Už to mám rovnou v ruce. Dobrý, tady si můžu dát postel. Tady jsou monstra? A kde? Takže asi... dobrý. Můžu spát. Trvalo mi 10 minut a už mám iron. To je docela dobrý. Ani ne 10 minut. Asi si to tady zbalím. Asi půjdu do té trhliny. Tady už nic nemám. Nevypadá to, že by tady v té kejvce ještě něco bylo. A jenom se všechno vzal. Tady není nic. Bum. Ještě bych mohl do toho. Ještě bych mohl jako tady prozkoumat trošku. Hele. Pavouk. A tady pozor. Tam vidím iron. Já už vím, odkud byl ten zombík. Tam vidím další koul. Docela dobrá trhlina. Tak. Jo. To bylo perfektní. Tak. Ježiš, docela dobrý to bylo, jak jsem sem dal ten blok. Ježiš. Tak, teď jsem se extrémně lek. Hele, lapis. Já si myslím, že můžu už kamenem. Jo, kamenem už můžu. Ten mi podle bude docela užitečný. Hlavně z toho mám XP docela. Tak pojď. Budeme mít první fight. Když asi bych si mohl jako udělat torčky. Takhle. No to se ještě vezmu tohle. Bum. Tak. Já tady nemám dřevo. To je blbý. Asi bych mohl znova nahoru, že jo? Aha, tady je rovnou další lapis. To jsem si předtím nevšiml. Když už tady je hlína, tak proč už nejsem nahoře? To je divný. Ha, už jsem nahoře. Jo, mám hlíny 13. Tak si to tady označím. Tam vidím další alezralinu. Já tady vlastně mám... Ne, tady je na koul. Tak pojď. Když já to tady můžu obejít.
Ajaj. Dobrý. Je, tady něco bylo. Tady nic není. Teď si vytěžím tohle kol. A asi budu natěžit nějaký dřevo. Asi se uvidíme, až budu mít nějaký dřevo. Rovnou se tady udělám na tomhle ostrově, já nevím, jestli to je vůbec ostrov. Asi dům. Jako, je to hardcore, tak si asi udělám dům. Pak si tady nastavím asi souhřadky. A až to všechno udělám, tak to zase pustím. Je tady docela dost kejvek na tomhle ostrově. Tady to už jako asi 4. kejvka, co je tady jako na tomhle ostrově. A jako asi to tady pak všechno prozkoumám. Teď musím, že jo, nějaký strom. To je další propojený, že jo. A jo, asi to je ostrov, já nevím. Ale lidi, tady mám tak jako... A mám tady jako i ten like. Ježiš, já tady vlastně můžu už udělat jako... Haha. Co je dobrý. Počkat. Pec. Vlastně ani nepotřebuju pec teďka. Když můžu tam dát ty irony. Bum bum. Crafting table. Bum bum. A stačí mi vlastně udělat kýbl. Tak. Když si vezme lávu. Obsidian. Obsidian. A teď vlastně už budu mít tím pádem na enchanting table, nevím, jak se to jmenuje. Ale budu muset mít, že jo, diamantový krumpáč. To je takový blbý, no. Bum. Bum. Teď si udělám takový jako obsidiánový prostě. To. Je. To jsem nepotřeboval. Tak. To je. Kolik potřebuju celkově na portál? To je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A na enchanting table potřebuju 4, takže to ještě bude 3. Ježiši. Natáčím. A tady mám asi pak připravený na toto. Tady se to označím. Jste si mysleli, že skočím z velké výšky, viď? Já taky, ale neskočil. Já se vlastně můžu už udělat železný meč, asi železnou šekaru, ale já se ty irony budu šetřit. A teďka tady asi jdem udělat ty ostatní věci, no. Jako třeba. Dřevo mám docela jako teďka vlastně. Hele, Wandering Trader. Teďka bude asi noc. Skoro. Už. Já chci spát. Já si tady nakacím právě teda dřevo nějaký. A dám si nějaký základy na domek. A dám si sem teda souhradky. A když tak
budoucnosti, abych tady jako mohl trošku víc jako prozkoumávat tohle, abych si pamatoval vůbec, kde mám domek a jo, čau. Takže lidi, tady jsem našel trošku velkou kejvku. Tady se pak taky zastavím. Asi. A tady si teďka zabijem krávy trošku, abych měl když tak pak jídlo nějaký, na stejky, že jo. A pojď sem. A teďka si tady udělám nějaký ty základy na dům. A udělám si svařátky a všechno tohle. Takže by taky musel, jo, ta je ta moje čára. Tam pak půjdu do trhliny a jo. Dal jsem si koordinace, které jsou. Asi si tady pak někam zapíšu koordinace, dám domeček. Tady jsem si začal dělat stromy, tak mám prostě začátečnický domeček. Tady ani nemám střechu, jsem na to neměl dost dřeva. Trošku jsem tady pozabil krávy. A pak si tady všechno upeču. Půjdu možná ještě do kejvky. Jenom možná. A tímhle asi ukončím tohle video. Doufám, že se vám tohle video líbilo. Bylo to první video, prostě, který jsem zkoušel dělat jako nějak v youtuberském trošku aspoň stylu, aby to šlo poznat, že jako vůbec se snažím být youtuber. A asi čau.